Od tří vynikajících režisérů pochází tři šokující povídky psychologického teroru. Tři děsivé vize ovládnutí lidské mysli v jednom fantastickém filmovém dobrodružství. Říkal jsi něco? Ne. Myslím, že ne. Smrtící iluze. Možná, že se mi tvoje postel nelíbí. Možná, že se mi nelíbí tenhle pokoj. A možná ani ty. Potkal podnájemníka ze samotných pekel. Rád bych si koupil nějakou dobrou pistoli, prosím. Je to můj podnájemník. Chci mu rozstřelit hlavu. Byl to infarkt? Zkouška člověka, který je posedlý hrůzou z vlastní smrti. Toto jsou dveře života. Někdo do nich vchází, někdo zase vychází. Tam venku se dějí příšerné, zrůdné věci. To, že já tyto hrozivé věci prostě nemohu ignorovat, nazývá můj manžel paranojou. A přítomnost svatyně, která je předurčena k tomu, aby vám odcizila vaše vědomí. Říká vám něco pojem zdánlivá skutečnost. Tři různé povídky, tři nové dimenze fantastična, viděny očima tří vizionářských filmových tvůrců. Ale člověče, mám ještě zaplaceno na další tři týdny. Já teď urychlím váš pobyt. Hrají Martin Kou, známý z filmu První krev a Karate Kid 1, 2 a 3. Brian Jace, známý z filmu Chůze po ostří a 48 hodin. Držitelka ceny Saturn 1992 Vivian Schilling a Bill Paxton z Vetřelců a Predátora 2. Sladké sny, George. Smrtící iluze připravuje Midofilm.